Stejně dobrý zvuk jako slad má ve světě i plzeňské pivo. Jak velký zájem ve světě je o naše pivo, vidíte z tohoto snímku. Saudská Arábie neváhá a dováží lahve dobrého plzeňského dokonce letadly. Teplé země středního východu jsou dobrými zákazníky pro náš tekutý chléb. Tak dobrými, že napříště nebudeme už posílat lahve, nýbrž sudy piva, pro které zařídíme stáčírny na místě.